Nyní bych vám rád ukázal klienta pro sociální síť Foursquare, která v Čechách moc známá teda ještě není, ale už se o ní začíná slýchat. Aplikace pro Windows Mobile ještě není veřejně dostupná, já jsem beta tester, takže se na to pojďme podívat, co nám aplikace umožňuje nebo spíše neumožňuje. A při spuštění vidíme několik splash screenů. Slyšíme k tomu ten zvuk, co jste měli možnost slyšet. A trvá to docela dlouho, než samotný menu najede. Když se dostaneme do menu, tak zde máme přihlašovací obrazovku. Je možno nastavit, aby se slovo pamatovalo, případně aby se automaticky ta obrazovka přeskakovala a skočit to rovnou do menu. Tak v menu vidíte informace o svém účtu. Poté zde vidíte informace o vašich přátelích, můžete odeslat rychlej check-in, přidat nějaké místo a potom tady jsou položky jako odeslání zpětné vazby vývojářům, nastavení a odhlášení od sítě. Pojďme se podívat, co umožňuje nastavení. Nastavení toho opravdu moc není, máme tady jako možnost změnit vzhled z tohoto světlého na tmavý. Akorát je to malá úprava, opravdu vidíte, moc se nezměnilo. Možno vypnout zvuku, což asi udělá každý z nás, protože ten zvuk je opravdu nechutný a docela hlučný. A pak je tu akorát položka GPS status, kde vidíte informace o vaší poloze, pokud jste připojeni k GPS družicím. Což myslím, že se nám nepovede, protože jsme v místnosti zrovna teďkon. Tak se nám to dokonce povedlo, vidíme zde informace o mý poloze, výška není zjištěná, rychlost žádná není a pak tyhle jsou nějaké proměny, které tady vývojáři asi zapomněli nebo možná pouze pro vývojové účely jsou tady ponechány. Tak, co tady máme v menu? Přátelé, check-in, zkusíme schválit check-in a něco uvidíte. Máš mu check-in a uvidíme, co se stane. Tak teď nevím, co se děje, většinou aplikace spadla rovnou a už je to tady, máme tady chybu. Aplikace si neukázala poradit s naší polohou, píše to, že máme špatné informace o poloze, s tím asi vývojáři nepočítali, těžko říct, jestli znají vůbec, kde leží Evropa a aplikace spadla. Pár by znamenalo, kdybychom se podívali, co dělají naši přátelé, ale tam dojde k tomu, že nejsou ošetřené výjimky, takže toto má být nejlepší aplikace pro Windows Mobile, alespoň slovy vývojářů.